Vítejte ve studiu Volby Live, kde jsme pro vás tentokrát připravili simulaci voleb v kraji Vysočina. Tato simulace je založena na postupném sčítání hlasů v jednotlivých okresech tohoto kraje. Postupně vám budeme přinášet průběžné výsledky a nakonec i konečný výsledek simulace a rozdělení mandátů. Nejprve se však podívejme, jak dopadly volby v roce 2021. Na Vysočině tehdy zvítězilo Spolu, jež získalo přesně 28%, druhé ANO mělo necelých 27%, koalice Pirátů a Starostů získala 13,5%, SPD 9% a 5% hranici překročila i sociální demokracie a Přísaha. Koalici Spolu v letošních volbách vede jako krajský lídr ministryně Decroix a bude jistě zajímavé sledovat, jak voliči zhodnotí její postup při vysvětlování bitcoinové aféry. Pojďme se tedy rovnou podívat na výsledky v prvních okresech. Z našeho studia vám přinášíme první průběžné výsledky po sečtení hlasů v okresech Jihlava a Žďár nad Sázavou. Ve vedení je hnutí ANO, jež má 30,7%, s odstupem následuje Spolu 24,4%, SPD 12%, STAN 9%, stačilo přes 8% a Piráti z více než 6%. Nyní následují výsledky z Havlíčkobrodska a Pelhřimovska. Po sečtení většiny okresů vám přinášíme aktualizaci průběžných výsledků. Na pořadí stran se nic nemění, když nadále vede ANO s 32%, druhé Spolu má 23,5%, následují SPD 11,6%, STAN 9%, stačilo 8,5% a nad 5% se drží i Piráti. Nyní nás čekají výsledky z posledního okresu, kterým je Třebíč. Hlasy ze všech okresů jsou sečteny a my tak přinášíme konečné výsledky voleb v kraji Vysočina. Vítězem se stalo hnutí ANO se ziskem 32,5% hlasů, které odsunulo na druhé místo vítěze minulých voleb, koalici Spolu, jež obdržela necelých 23%, třetí SPD má 12%, na čtvrté místo se posunulo stačilo s 8,8%, následuje STAN 8,7% a necelých 6% získali Piráti. Po přepočtu na mandáty by ANO získalo 4 křesla, Spolu 3 a SPD stačilo a STAN po jednom. Piráti by skončili bez mandátu. Voliči na Vysočině tedy dali jasné vysvědčení paní ministryni Decroix mimo jiné i za způsob řešení bitcoinové aféry a my se s vámi tímto ze studia Volby Live loučíme. Děkujeme, že jste sledovali naší projekci. Napište nám do komentářů, co říkáte na dnešní výsledky. Pokud se vám video líbilo, tak nás podpořte lajkem a odběrem. Těšíme se na vás u příští simulace.